Já si myslím, že je potřeba říct tu filozofii kouření doutníku, protože vždycky, když lidi vidí, že držím doutníka v ruce, tak si myslí, že to jsou jako, já jsem si myslel, to jsou pracháči, musíš mít na to prachy a na to ještě nemám. Jo, a takhle tak, si jako by domněnky vlastně o tom, že si nemůžeš užít dobře doutník, když na to nemáš jako teoreticky, jo, řeknu, příjem. Jo, jo, že musíš jako, že to kouří jenom bohatý lidé a tak, jo. Takže to bylo první a taky jsem nevěděl vlastně, jak začít. Takže svůj první doutník jsem si vůbec nevychutnal. To si řekneme na rovinu. A jak to probíhalo? Já miluju Karibik, a byl jsem několikrát v Dominikánské republice, tam v rezortech, tak máš různý ty shopy, že jo, tak jsem si řekl, tehdy v roce 2018 jsem si řekl, že se tam zastavím a koupím jednoho doutníka. Okay. Pamatuju si, že to bylo Cohiba, klasika, jo, Cohiba. Ještě, dobře, Dominikánské republice Cohiba. No, ale bylo to v tom, jak se to jmenuje, v shopu, uh-huh. Takže oni říkali, že to není fake, ale Cohiba je prej nejvíce fejkovaný, 99% nebo kolik. je to smůla. My tady dneska nemáme, ukážem příště. A koupil jsem si jedno a chutnal mi strašně uh-huh. mi chutnal. Předtím, než jsem vůbec si zapálil toho doutníka, tak jsem si o tom něco zjistil. A tam bylo napsané na Google, nešlukovat. Ano. Nešlukovat. Ano, určitě. Nejsem kuřák, nekouřím cigarety, nikdy jsem nekouřil. A když napsali, že nesmím šlukovat, tak jsem to ani nikdy neskusil. Jistě. Takže naštěstí první můj doutník jsem nešlukoval. Dobře. Proč je to tak? Hele, šlukovat, je to věc, která takhle, určitě nešlukovat, to řekněme hned na rovinu. Vůbec, nezvůbec. Jako vůbec, ani jako bych nedoporučoval třeba jako ty tenounký cigarila, ty si potom klidně ji ukážeme. Je to hlavně z důvodu, že to je 100% tabák, jo, takže vezmeme si cigaretu, když rozebereme, tak tam máš prostě, je to směska, jo, jsou tam určitě přidané nějaký ty hodnoty, které tam jsou, nějaký ten dech, tar a tak dál. U toho doutníku je to vlastně fakt smotaný list, který jde z farmy do stařírny nebo do fermentárny, tam potom projde těma různýma procesama, který potom ještě rozebereme v dalších dílech, ale je to 100% nikotín tam. Takže fakticky, když dostaneš do sebe nějakou dávku, tak je to jako zamotá se ti hlava. Tak jsi zelený, no. Prý na jednom průměrném doutníku je více nikotínu než celá krabice cigaret? Je to tak. Statistika za to mluví. Ale nechceme strašit lidi samozřejmě. Ne, je to dba naopak. Jako ten doutník nevykouříte za 3 minuty jako cigaretu, ale dáte si ho za tu hodinu a půl. Takže jako, když vezmeme, ano, vykouříte krabičku třeba celou za hodinu a půl, tak to máte jako plus minus stejný. Jo? Ale to nikdo nedělá. Takže já jsem se k tomu, jako ty mě dostal k tomu, že jsem vlastně koupil ten první doutník, samozřejmě jsem si krásně vychutnal, protože jsem dával jako pozor. Snažil jsem přesně podle návodu, jako na internetu, snažil jsem se podle toho jet a četl jsem o tom, takže jsem se v tom vykoupal, takže celkem jakoby ty informace jsem jako nahltal rychle. Samozřejmě, když jsem odletěl, tak jsem pak koupil jako krabici a to už pak byly ty kohyby a teď mám ještě ty fotky, takže to byly fejky, jasně, a prodal mi to za 100-200 dolarů, takže to bylo šílený, takže jsem kupoval fejky, ale celkem to chutnalo, takže takhle s tím jsem začal a spoustu lidí třeba začínají. Ano. Chtějí si dát doutníka, třeba jenom tím, že mě sledujou. Víš, na sítích, jo, já jsem šílený. A potom, až si dáme čum doutníka, tak no, jako si myslím, že to bude stát. Strašně moc lidí, jo, mě sledujou na těch sítích, na TikToku, Instagramu a tak. A všude vidí, že držím doutník, jo, tak když jako furt mám zapáleného doutníka, tak vidí. A chtějí si taky zapálit. A největší pruser je, že vlastně si ho daj sám, ne s nějakým člověkem, který už se v tom vyzná. Samozřejmě. Natáhnou to. Vlastně, já když teď natáhnu do pliv, tak vlastně stačí jednou.
jedno, dvakrát a už jsem zelený. Jistě, jseš jistě. Jako to, jo, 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 absolutně s tím souhlasím. Je to přesně, je to ten nikotín. Jo, je to čistý tabák, máš 100% nikotín, vlastně taháš do svých plic to, co je bez filtru. Jo, nemáš tam žádný filtr, takže fakticky jako to, že zežloutneš nebo zezelenáš, no, tak to. To tě kopne. Dostaneš ránu a ne, a to dělá spoustu lidí, anebo maturanti, teď maturujou, teď mají různý ty, co to je, jo, maturantní plesy, jo, plesy, všechno, po maturitě, jo, koupíme, zapálíme a vlastně první doutník je složí, ano. Poblijou se. Jistě, a potom už to nikdy neskusej. A už to nikdy neskušej. To je důležitý říct. Jo, přesně, jako je pravda, jak říkáš, jako prostě ten první styk s tím doutníkem musí být, jako měl by být kladný, jo, protože přece jenom chceme, aby ty lidi si to užili a součástí toho je určitě správná příprava doutníku, jak jsme i zmiňovali, určitě ho nekouřit v nějakém stresu, jo, protože to je to poslední, co člověk chce, protože potom si fakt jako z 99% i šlukne, jo, protože o tom nepřemýšlí, jo. Takže co třeba jakoby nějaký rady, jako jak prvně na doutník, tak jsme si ukazovali, jak třeba Čung tady střihal doutník. Klidně, jestli chceš, tak si můžeš připravit i další doutník, jaký by si chtěl. Jasně. Pojďme se na to podívat. Můžeme ukázat. Pojďme se na to podívat. Tak zkusíme tenhle. Dobře. Tak ty mem. Tak tohle je doutník. Přesně tak, máme to smotaný tabákový listy, když to řekneme. Tam jsou tabákový listy, pak si o tom řekneme. Smotaný, ano. Že jo, tohle je prémiový, nebo je to... Tohle je long filler doutník, přesně long filler. Tak. Řekneme si potom, co to znamená, ale long filler znamená prémiový doutník. Ano, přesně tak. Že tam je složený z těch listů více. Je to vlastně doutník, který je dělaný pouze a jedině z celých tabákových listů. Ano, není tam ano. Žádná drť, je to fakticky jakoby prémiový tabák, který ta výrobna používá. Ano, oni to smotají. Přesně tak. Jestli na koleni, jak to se to říká, jak jo. Se říká, na kumě, jo, ano. Takhle, že jo. Takhle, že jo. My si to pak čucháme, to je jasný, proto nám to voní, že jo, to je jasný, že jo. Muži a takhle je to zbalený ten doutník. Tohle se říká... To je krycí list. Jo, ten krycí list, když si ještě řekneme něco o něm, tak vlastně dodává 60% dané chutě tomu doutníku. Jo? Jasně. Takže strašně důležitý element a nejdražší element. A když vybíráme třeba doutníka, tak na tom doutníku by neměl být asi žádný defekt. Přesně. Může se stát, že třeba u kubánských doutníků se stane, že tam je trošičku zelená. Ano, to je, tady. Přesně. No třeba, ano, tam máme trošičku zelený. To vůbec nevadí. To je, řeknu velice jednoduše, jenom deformace vodou. Takže když ten doutník je ubalený, třeba na něj kápne trošku vody, jo, a on zezelená, protože přece jenom je to tabákový list, původně byl zelený, takže vlastně on jenom, jo, takže jako není to nic na vadu a na co by pokazilo tu chuť. Samozřejmě, kdyby už byl plesnivý, jo, to si potom třeba můžeme ukázat, náležitě nějaký fotky na webu najdeme, jo, nebo něco takového, aby jsme ukázali, jo. Tak určitě není dobře ten doutník potom konzumovat. Co se stává u kubánských doutníků, je někdy bílej povlak na tom doutníku. Ano. To není plíseň, ale říká se tomu takzvaně plum. Plum. Přesně. Plum. A to jsou vlastně oleje a sole, které se z toho doutníku dostávají ven, z toho olovnatého krycího listu, když ten doutník stárne a vytváří takový bílej povlak. Ten lze fakticky prstem nebo suchým papírkem prostě sejmout a je to v pořádku. Když otevřete celou krabici, to si pak ukážem nějakou celou krabici, tak ano. Většinou na tom bylo to takový bílý a vypadá to jako plíseň, jo, takový jakoby taková vata bílá. A plíseň má zelenou a to má bílou barvu. A já to rád strašně vlastně sjedu tímhle tou rukou a to je vlastně olej. Přesně, olej a sůl. Když to jo, řekneme. Olej a sůl, takže to se nebojte. Takže pokud chcete koupit doutník, ano. Tak určitě si to nechte zkontrolovat předtím, vemte to do ruky nebo vizuálně můžete... Určitě, vizuálně je strašně důležité, jak říkáš, podívat se, že není prasklej krycí list. Není prasklej, nesmí být prasklý, jo, přátelé. Zase u nohy se může stát, že může být trošku prasklej, protože když zapalujeme ten doutník, jo, tady jo. Tak třeba můžeme říct, člověk to hned spálí, jo, takže hned to, jako, jestli je trošku prasklej, nějak to neafektuje zase ten doutník. Ano, takže... Kdyby byl u té hlavy, tak už je to problém.
Jo. Takže vlastně já, když to tahám, tak když tady bude díra, že jo, tak vlastně kouř pak jde i sem. Přesně tak, takže ty taháš na zmar úplně. Jo. Ano. Takže přátelé, když jako zaplatíte za takový kvalitní doutník 200 a více korun, 150, 300, to je jedno, nejde o ceně, jo, tak je potřeba to pohlídat. Přesně tak. Takže to je jako první. No a teď už máme vybraný doutník. Samozřejmě kubánské, dominikánské, to je zatím jedno. My pak řekneme, když už vybrat podle síly. Pojď říct podle síly ještě. Určitě, takhle. Když řekněme, začíná člověk úplně z začátku a hledá si doutník, který by mu vyhovoval, tak můžeme vybrat určitě něco, co by bylo jemnější, slabší. Můžeme přijít sem za tebou. No samozřejmě, ať přijde za náma, my tady máme vyškolený personál, ten velice rád pomůže. Poradí, vlastně se i zeptá na určitý jakoby otázky, co třeba si k tomu plánuje degustovat, jestli k tomu bude mít buď nějaký rum, nebo nějakou whisku, nebo nějaký jiný alkohol. Já třeba piju zásadně k doutníku buď černý čaj, anebo jenom čistě vodu, jo, protože ten černý čaj ti dodá, smije ti tu paletu krásně, jo, a zase voda ti zase vyčistí paletu úplně stejně. Jasně, jo? Jasně. Takže já třeba jako samozřejmě rum jde fantasticky k doutníkům, že vezmeme si něco, co je velice sladký, jde výborně k něčemu, co je trpčí, když to řeknu. Ale takhle, vrátíme se k tomu, jak si vybrat ten doutník. Ano, ano. Podle jakoby síly, aby ho to nesložilo, jo, první doutník. Určitě. Co se týče, určitě bychom měli jít do něčeho slabšího, takže nějaký jakoby slabší tabákový listy, světlejší doutníky. Takže jo, osvětlí, tmavý. Přesně tak. Potom si připravíme, ukážeme klidně v humidoru, jak vlastně ten doutník by mohl vypadat. Třeba z kubánského portfolia, výborný doutník Romea Julie Milfler. Jo? Ten tu, tady máš Coronita de Cedro vlastně, ten taky by šel dokonce, není moc, nebude moc silnej, co se týče chuťového portfolia, a teďka ještě musíme vzít potaz velikost doutníku. Mm-hmm. Jak dlouho chce ta dotyčná osoba strávit s tím doutníkem, jo? Takže třeba ideální začátečnická velikost, Petit Robusto, takže řeknu něco v takovéhle velikosti. Ukážeme si potom tabulky velikosti. Přesně tak. Ale něco malýho, přátelé, radši, jo? Petit, jo? Petit, jo? Petit, jo? Takže vyberte nějakého Aziata, jo? Ne nějakou Angolu nebo Afriku. Hele, ale ne, že nám lidi sem budou nosit Aziaty spolu do obchodu a budou si měřit. Takže petit, miluju tuhle velikost. Je to na 30-40 minut po kouření, jo, řeknu, doutník sám o sobě. To mám strašně rád, ty velikosti, to je skvělý, to si pamatuju jednu dobu. Víš, jako já jsem koupil asi 100-200 takových petitů a do auta, víš, jako rychlovky, víš, bum. Jo, po večeři, po jídle, bum. No, rychlovky. Ale nestrávíš na tom moc času a je to výborný doutník. Ano, jo. Samozřejmě potom je možné ještě jít do takzvané korony, jo? Což je, nebo korona, nebo perla se tomu taky přezdívá. Jo? Je to tenčí doutník, ten si ukážeme ještě. Tenčí doutník, kratší doutník, ale za mě taky, jako je to už na takových 30 minutek. Takže petit. Pojďme na to. Takže velikost už máme světlý, přátelé, neposer to, vole, jo, ať se nesloží z toho, Vlado, jo, takže takhle, no je to tak, je potřeba to říct, ale dokola, vole, neposer to, jo, petit, jo, takže na mé velikost Aziata a teď už máme doutník doma, samozřejmě nestyď se, víš, jak jdeš do obchodu a stydíš se, jsem nováček, nestyďte. A naopak, co víc, čím víc otázek, tím je to lepší. No, jo, jasně, protože všechny mýta se vymítějí. A to je nehorší, když si, já mám blbej dotaz, jo, to je šílený. Jakýkoliv. A prostě se zeptej, co neřeš, jo. Takže to je jedna věc, takže už máme doma. Ano. Nebudeme, jakmile... Takže objednám, si ho můžeš jít změřit, jo, s kamarádem. Jakmile objednám domů, když sem přijedu, ano, a nakoupím jeden doutník u tebe, můžu třeba jeden kus, anebo z internetu, jakýkoliv v obchodě, ano, tak my vlastně, jak ten vlastně doutník musí být uchován, jo, protože cestou někam, jak uchování doutníku a teprve pak budeme řešit zapalování. Určitě. Podívej, klasický doutník, když ho koupíš v nějakém specializovaném obchodě nebo místě, kde mají doutníky, tak by tam měli mít humidor. Nebo něco, co by tu vlhkost mělo držet. Pojďme si to ukázat, jak to vypadá, kámo.